ale u hlavního nádraží zůstal až do odpoledne. V obou směrech průjezdný pouze jeden ze tří pruhů. Taxikáři protestovali proti nerovným podmínkám s řidiči tzv. Smluvní přepravy. Odmítají nové přezkoušení z místopisu a chtějí zvýšit cenu za kilometr. Já chci prostě svobodně podnikat, ale chci, aby mě nějaký magistrát zasahoval do podnikání. Taxikáři se kvůli protestu sešli ve 3 ráno na Strahově. Kolem 5 pak padlo definitivní rozhodnutí o přesunu na magistrálu. Chtěli, aby se stávka dotkla i městských úředníků, kteří pojedou do práce. Třeba cesta z Holešovic na Nuselský most, která normálně trvá 10 až 15 minut, se ráno mohla protáhnout i 4x. Protestujeme proti tomu, že řidiči, kteří jezdí suplou taxislužbu, ale nemají oprávnění k tomu tu taxislužbu provozovat. Taxikářům také vadí zpřísňování zkoušek, anebo maximální povolená cena za kilometr. Ta je teď v Praze 28 korun. Magistrát v září slíbil, že bude uvažovat o jejím zvýšení. Od té doby se ale jednání nepohnula. Bohužel AKT nebylo ochotno, nebylo schopno dodat relevantní údaje, na základě kterých bychom stanovili maximální cenu. Pak nakonec ji chtěli dokonce zrušit. Magistrálu chtěli taxikáři blokovat, dokud mezi ně nepřijde někdo z vedení města. To Adriana Krnáčová odmítla s tím, že se nenechá vydírat. Řidiči podle policie blokovali silnici neoprávněně. Obtahovat takové velké množství vozidel, dá se říct, je možná technicky nemožné. Přestupky pak policie bude řešit ve správním řízení. Taxikáři nakonec blokádu ukončili v 1 odpoledne. Na protest ještě zamířili k budově magistrátu. Žádná schůzka neproběhla. Adriana Krnáčová říká, že je ochotná s řidiči jednat. Ti ale podle ní musí zvolit jiný způsob komunikace. Martin Tiburec, Česká televize. Vítám Adrianu Krnáčovou, primátorku hlavního města. Dobrý večer. Dobrý večer. A proti ní usedl Daniel Talvilský, předseda asociace koncesionářů taxislužby. Dobrý večer. Dobrý večer. Paní primátorko, ten protest přijde vám adekvátní? Je to naprostý skandál. Prostě já si musím omluvit Pražanům, že k tomuto došlo, že si skupina takzvaných taxikářů vzala rukojmí Prahu a zablokovala ranní dopravu. My jsme samozřejmě v loňském roce jednali několikrát, jsme zřídili 3 pracovní skupiny a prostě asociace nebyla schopna dodat podklady, na základě kterých bychom stanovili maximální cenu. My jsme se nakonec dopracovali na 32 korun, to jsme odmítli. Skočím vám do řeči, k tomu se dostaneme. Když říkáte, že se tady musíte omluvit Pražanu, proč k tomu vůbec došlo, jak to možné? No, to je zajímavá otázka, možná ne na mě, ale možná na toho pána, který tady sedí. My jsme několikrát vyzvali, aby dodali podklady, nakonec nám asociace řekla, že s náma jednat nebude. Já se omluvám, proč došlo, já jsem myslel, proč došlo k tomu, že skupina, jakákoliv skupina je schopná zablokovat magistrálu. No, to se musíte zeptat toho pána, jak říkám. My jsme samozřejmě byli ochotní jednat, my jsme jednali v průběhu celého roku, vytvořili jsme 3 pracovní skupiny, asociace nebyla ochotná dodat podklady, které jsme potřebovali, chtěli jsme stanovit standardy. Možná jednoduchý, ale já jsem se ptal na to, jak je možné, že prostě někdo zaparkuje na magistrále a tam stojí. Protože se dopouští protizákonného postupu, takže... A s tím ještě něco dělá? No, kdyby tam policie odtahovala ty auta, tak by zablokovala i ten pruh, který by byl vyhrazen pro sanitky. Takže to naštěstí jako neudělali, ale nicméně budou řešit ve správním řízení. Pane předsedo, můžete mi vysvětlit, proč jste to udělali, proč jste zablokovali celý jeden magistrál? Jakým právem? Tak já se přiznám, že jakému mojim Pražanům za vznikají komplikace. A důvod, proč zablokovali magistrálu, je přesně ten, že paní primátorka s námi přestala jednat, přestala s námi komunikovat, nereagovala na naše výzvy a víceméně místo oficiálního vyjádření tak posílala přes média dopisy s bublinkami. Tak k tomu se dostaneme, k tomu jednání, když tady oba říkáte, že se bylo jednáte. My nejsme takzvaní taxikáři, my jsme opět taxikáři, ty takzvaní proti něm bojujeme. Tak a teď jenom řekněte, proč jste se rozhodli? A vy jste to měli dovolené, respektive povolené, oznámené, že zaparkujete na magistrále? My jsme to měli oznámené, že zaparkujeme na magistrále, ovšem nám přišla výzva z magistrátu ohledně toho, že musíme dodat povolení s odbor dopravy, s policií a tak podobně. A to jste měli? To jsme neměli potom.
ne, že k tomu došlo? Došlo k tomu, že zablokovali magistrátu a budou řešeni jako v správním řízení. Každý jeden. Uvědomujete si, že vy jste vzali vlastně rukojmí ty lidi, kteří chtěli projet v tom magistrátu? Já mi si to vědomím, ale stejně tak to můžeme říct i paní primátorce. Paní primátorka měla týden zvednout telefon nebo aspoň napsat přes paní Bučkovou nebo někoho kontaktovat nás, říct, pojďte, zvedeme ke stolu a budeme jednat. A nic by se nekonalo. Paní primátorka ani její asistentky, nikdo nereagoval, nehledě na to, že my jsme oslovili celou radu, všech 7 zastupitelů a nikdo z těch zastupitelů nebyl schopen jediným slovem odpovědět. Paní primátorko, jste ale říkala, že s vámi taxikáři nekomunikují, teď tady zaznělo, že vás celý týden oni mi dokonce o tom vůbec mě nesnažil se nikdo kontaktovat a ještě k tomu nám napsali, že s náma jednat nebudou a to je z 14.10.2015 s tímhle dopisem, tak napsali několik jako lživých dopisů, které jsme komentovali takhle a pak nakonec nám vyhrožovali stávku a to si myslím, že takovým způsobem se k jednacímu stolu nedostanou. Pan Targovský nereprezentuje taxikáře, reprezentuje nějakých 200 lidí. Tady máme 6500 taxikářů. Taxi Praha se distancovala od tohoto postupu, takže když taxikáři a všichni společnosti, které provozují taxislužbu, se shodnou, dejme tomu na jednom mluvčím, alebo prostě shodnou se na jedné asociaci, která je bude reprezentovat, tak to bude pro mě partner, který bude vyjednávat. Ale rozhodně ne pan Targovský, který si jdeme rukojmí celou Prahu. Mě by zajímalo, jestli z vašeho pohledu vám přijde adekvátní udělat takovou akci, která omezí výrazným způsobem, jak se průjezd Prahy, omezí spoustu lidí, kteří s tím nemají nic společného, jenom proto, aby vy jste si vyrutili jednání. Vy znáte jiný způsob, pokud magistrát nebo úřad s vámi nekomunikuje, jak je upozornit na své problémy? Já myslím, že to ne... Neznáte jiný způsob, než zaparkovat na magistrále? Jiný způsob, než je stávka nebo demonstrace. Já myslím, že se to nedělo pouze v České republice. Když se podíváte po okolních státech, bylo to v Francii, bylo to v Budapešti, bylo to ve Varšavě. Příliš nerozumím tomu, kolik magistrátních úředníků sídlí na magistrále. Dobře, pokud bychom zablokovali centrum Prahy přímo v Mariánské náměstí, tak myslím, že to bude mít o hodně větší dopad, než to, co bylo na magistrále, protože po nábřeží vám jezdí tramvaj, v ránu by neprojela ani MHD. My jsme se snažili eliminovat následky tím, že bychom neblokovali aspoň MHD. Pojďme tedy k tomu jednání samotnému. Paní primátorko, vy jste slyšela, že tedy, pokud to jsem to dobře pochopil, že taxikáři chtějí s vámi jednat. Budete ochotná po tomhletom s nimi ještě jednat? Já jsem řekla, když taxislužby udělají komoru taxikářů, jak slíbili, tak s touto komorou budu jednat. Nebudu jednat jednotlivě s AKT, protože jak jsme viděli v minulosti, to jednání nikam nevedlo. Ty podkladiteli poskytli AKT, jsou irelevantní, prostě nebylo z toho možné zpracovat vůbec nic. Nebyli schopni dodat žádné podklady, na základě kterých bychom mohli stanovit společné standardy. Prostě nebyli schopni podat podklady, na základě kterých bychom mohli relevantně vypočítat maximální cenu. A s tou cenou, kterou jsme přišli my, 32 korun, to odmítli. Vám je 32 korun málo? Pokud se podíváte na tu studii, kterou pracoval magistrát, tak 23 korun neodpovídá. Současně 32 korun neodpovídá současným tržním požadavkům. A ty jsou jaké? Je to zhruba kolem 40 korun. Za kilometr. A z čeho to vychází? To je právě chci opravit tady paní primátorku, my jsme studii dodali, studii odpracovanou odborníky z ČVUT, ne, že jsme nic nedodali, tu studii jsme paní primátorce předali jsme to paní Zemanské, je to na našich internetových stránkách, je stažení, mají to dokonce všichni provozovatelé taxislužby. Máme tady mailovou korespondenci, kde můžeme dokázat, že to bylo odesláno ke zpracování, včetně jiných ještě podkladů. Ta studie byla vypracována na základě údajů jenom AKT, pro potřeby AKT, nikoli pro celou okolí, respektive všechny provozovny taxislužeb. To znamená těch 6500 taxikářů. To znamená, je to jenom pro potřeby AKT a z toho nemůžeme dedukovat, jaká by měla být jako maximální cena. My potřebujeme současné údaje. Já se omlouvám, já jsem tu studii neviděl, ale když jsem se tak díval na to, kolik dnes stojí, řekněme, nákup auta, zároveň třeba i benzín, tak prosím opravte mě, ale poslední zvyšování bylo v roce 2007.
6, dobře. V té době Škoda Octavia ve verzi Elegance stála 590 tisíc korun. Dnes stojí o 100 tisíc méně. Benzín tehdy stál 27, respektive o rok později 30 korun, dnes stojí 27,20. Z čeho vycházejí ty zvýšené náklady? Tak za prvé, ta studie byla pracována v roce 2015, to je v loňském roce, kdy pohonné hmoty byly vyšší než v dnešní době, kde začaly klesat někdy kolem Vánoc. A co se týče vozového parku... Takže už dnes to není potřeba tím pádem. Ale ta studie pořád odpovídá, ta studie, tam jsou hodnoty, které si zadáte, tam cenu na pohonné hmoty zadáte do té studie a tam vám výjdou výsledky, zadáte si cenu automobilu a výjdou vám výsledky. Ta studie není stanovená na jeden druh. Ta studie má pohyblivé údaje, které se dají změnit dle potřeby na trhu. To příliš nerozumím, jak může studie být pohyblivá, ale dobře, pojďme se vrátit zpátky k té mé otázce. To znamená, jak se tedy změnily ty podmínky na to, že v tuto chvíli potřebujete víc korun za kilometr? Ještě se k tomu dostaneme. V první řadě už se nepoužívají vozidla Škoda Octavia, ale Škoda Super, Škoda Volkswagen Passat. Já jsem to bral jako ukázku, jako... Já vám říkám jako... A ta cena těch aut byla odlišná, ale nechytejme se záměru. Já myslím, že vidíte, že jsou nový náklady, životní náklady a inflace. 40 korun je částka, kterou vy si myslíte, že je reálné na to, aby dnes stál kilometr v Praze taxíkem. 40 korun, je to podle vás reálné? Zatím nemáme propočet, který by nám říkal, že je to reálné nebo nikoli, protože nemáme ty data. V podstatě potřebujeme data z celého prostředí jako taxíku a nikoli jenom jako jednu studii, která je dělána pro potřeby AKT. Tak, člově. Paní primátorko, já bych teda dodal, že... Jednu jedinou větu. Nejenom my jsme dali data, ale data dodalo tady podle přímo vašeho e-mailu. Profesionál Taxi SRO, City Taxi SRO, Fix Taxi a Radio Taxi. Ty všichni dodali data a tak. Tyhle zase zpětili. Ale tady v této tabulky nesmí vypočítat. Já vám říkám, kdo ještě dodal kromě nás údaje, že to nejsou jenom naše údaje, ale údaje ostatních dopravců. Říkám, že na základě této tabulky nejsme schopni vypočítat maximální cenu. Tak, já si myslím, že bude asi nejlepší, když to jednání proběhne nejenom tady ve studiu, ale potom mezi jednotlivými složkami a magistrátem. Paní primátorko, pane předsedo, děkuji, že jste byli účastní. Budu ostatní komentáři. Děkuji a na shledanou. Děkuji také vám.